které se týkají některých jeskyní na Moravě. Jsou to právě otazníky kolem mladických jeskyní, jak jsem zmiňoval, byly známy od pravěku, v té nezjištěné době došlo potom zřejmě někde v těchto těch místech zavalení a jeskyně pak byla objevena v některém roce, neví se přesně kdy, na počátku nebo v první polovině 19. století. Tady můžeme vidět zápis z Jurendeho publikace, který vydával Vaterlandische Pilger, se to jmenuje, byl to vlastně takový křesťanský kalendář, ale vždycky tam byly strašně zajímavé statě o světových i moravských nebo českých přírodních fenoménech a zrovna jedna publikace jeho se týká jeskyní vůbec jako celosvětově a jako tedy, co se týče moravských jeskyní, je tady vidíte zmínku, že roku 1828 nových zámků, které jsou nedaleko mladče, vlastně byla objevena jeskyně. Ovšem jiné zdroje uvádějí, že to bylo v roce 1915, a to v této publikaci. Vidíme, že jeskyně byly teprve v roce 1815 odhaleny, takže není přesně, možná se tam už v tom roku 1815 někdo dostal a potom po druhé těžko říci, ale v každém případě od roku 1828 už byly jako kdyby uváděny v těch originálních původních historických publikacích. A tady právě je strašně jedna velká zajímavost, že když oni vstoupili do té jeskyně, tak tady píše, u samého vchodu nalezena kostra lidská o ohromné velikosti, která šprý obnášela 2,15 metru délky. Vedle ní pak leželo uměle řezané kopí a silné bílé kosti. Jak jsem zmiňoval, bohužel tuhletu událost odborně nikdo nevyšetřil, prostě chodili tam lidi jen tak na divoko, prostě jednak tam lámali krátníky, vynášeli jen kosti, že jo? Takže vlastně tenhle ten nález, který byl jako kdyby zaznamenán, tak prostě neexistuje, dá se říct z něj vůbec nic. Takže předpokládá se, že tam jako kdyby něco našli, ale právě proto, že několik desetiletí pak byla jeskyně volně přístupná, tak prostě ten původní stav toho materiálu, ať už osteologického, archeologického, tak samozřejmě se nepodařilo dochovat. Tady je teďka rekonstrukce, když půjdete do jeskyní se teď podívat na lidských, tak je tam taková jako kdyby rekonstrukce, prostě jak mohl ten nález vypadat. Je to při sestupu dolů. Nicméně, jak jsem už také se zmínil, v 80. letech si všiml Josef Sombáty při návštěvě Olomouce, že se na tržišti prodávají nějaké kosti a krápníky, tak se zeptal, odkud to je, tak ho lidi navedli, že u Mladče se nachází jeskyně, která tehdy byla nazvána Bočková díra, podle snad nějakého loupežníka, který si tam v nějaký ale jiný jeskyní schovával a přepadal lidi. Tak do jeskyně vstoupil a začal ji odborně bádat, vytvořil teda jednak první mapu jeskyně a jednak tam objevil v místě domů, hlavně v místě domů mrtvých dnešního pozůstatky ohniště a spoustu opracovaných kostí a lidských kostí, lidské lebky a další samozřejmě artefakty. A už tenkrát jakoby charakterizovali, že to jsou zřejmě populace jakoby homo sapiens poměrně starý. Jako už tenkrát jako kdyby ty badatelé jako kdyby odhadli nebo upřesnili, že to jsou nějaký hodně staré populace pravěkých lidí, což se skutečně prokázalo během dalších výzkumů. Naštěstí se část toho nálezu Sombátyho dochovala, jednak teda ve Vídeňském muzeu, jednak Moravském zemském muzeu v Brně, ale bohužel část těch nálezů spolu s dalšími sbírkami byla zničena na konci druhé světové války při požáru v Mikulově, kde jich bylo teda nejvíc. Byla tam třeba i ta šipecká čelist neandertálce, kterou jsem zmínil, naštěstí se dochovala alespoň odlitek. Takže to byla taková prostě, bych řekl, samozřejmě nepředvídatelná událost, protože když vlastně končila druhá světová válka, tak se snažili se vlastně zachovat všechny cennosti, tak právě část těch sbírek byla odvezena do Mikulova z toho, aby třeba prostě nebyly zničeny a zrovna tím, že to bylo vlastně v tom Mikulovském zámku, který prodělal velký požár, tak vlastně se stalo to, že část těch sbírek byla zničena. Ale naštěstí se zachovaly i ty lebky těch kromaňonců nebo těch populací a
Podle vlastně datování a posledních výzkumů to byli skutečně jedni z nejstarších lidí moderního typu Homo sapiens vlastně tady vůbec na Moravě. Jejich stáří je více než 35 tisíc let podle toho datování. Tak velice další taková skrytá věc se nachází v Moravském krasu. Ono je tam teda samozřejmě víc, protože v těch krasových oblastech, zvláště v Moravském krasu, je určitě další skrytý řada jeskyní, které dosud nebyly objeveny, ale jsou tam samozřejmě místa, o kterých se psalo a potom je prostě nikdo nemohl najít. Jako. A to je právě případ Urbánkova výpustku, což je jeskyně, o které jsem hovořil, že byla známa od nepaměti, obrovské množství nálezů koster jeskyních, medvědů a dalších zvířat. Díky tomu vlastně taky tam byly ty hlíny, které vyplňovaly vlastně ty chodby, ty sedimenty, obsahovaly hodně fosforu, tak se vlastně těžily jako fosfátové hlíny, jako hnojivo. A tím byla objevena jedna řada kompletních koster, které třeba teď můžete vidět v Antroposu Moravského zemského muzea, tak ty kostry, co tam vidíte, ať je to lev jeskyní nebo ta rodinka těch medvědů, tak to je právě z výpustku, které se díky tomu odkryly to té těžbě, ale také se tam odkryla řada vstupů do podzemí. Ono vlastně celý ten systém ještě není úplně probádán a ty vodní cesty, které tekou tam zhruba 40 metrů pod úrovní toho horního patra, tak jsou známy jen zlomky. No a jo, ještě taky zajímavý, že ona byla jakoby uměle jakoby upravována už ve druhé polovině 18. století, kdy vlastně se tam vedly výpravy, stejně třeba jako do Bíčí skály nebo do Sloupských jeskyní, tak se vlastně byly organizované návštěvy, i když to nebyla oficiálně zpřístupněná jeskyně, ale dá se říct, že píše se tam dokonce, že byly vchody, že byly uzavřeny nebo uzamčeny a chodilo se tam vlastně jenom jako v určitých výpravách, tak vlastně, že tam ty úpravy takové už byly v 18. století. A jak jsem zmiňoval, těžily se zde fosfátové hlíny, které vlastně snížily stropy, zvětšily ty profily, takže vlastně z bludiště, kde třeba místy člověk se musel jako kdyby přihnout, aby to mohl prostoupit, tak se vlastně staly velké tunelovité prostory. A byla samozřejmě poznamenána činností armád, protože ve 30. letech tam byla jedna československá armáda, tam měla muniční sklad až do začátku druhé světové války. A potom tedy tam vlastně od 60. let to měla Československá lidová armáda, celý výpustek zabrala a postavila tam protiatomový kryt, nebo přesně řečeno kryt. V případě jaderního konfliktu by tam byla vlastně armáda, by tam byla, která by řídila vlastně z podzemí, řekněme nějak tu válku, dá se říct. Takže jistě jste o tom slyšeli, že vlastně v rámci prohlídkové trasy ve výpustku je vlastně i přístupný teďka ten vojenský kryt. Nicméně, ve 20. letech, kdy se tam těžily ty fosfátové hlíny, tak tam bádali speleologové. Jednak vstoupili do některých prostor, které popisoval sám, a jednak tam se vstoupil Urbánek s Polákem do nějaké další propasti, jejíž ústí není přesně známo, kde teď je, a objevili takovou, to je vlastně náčrtek autentický někdy ze 30. let asi. Vchod z babičské chodby, tady píše, že je, a tady jsou nějaký žebře z 25. 28. roku, a on popisuje v tom popisu, že v tom 25. až 28. roce se stoupili na podzemní tok, které je zde, a tady bylo nějaký úzký místo. A tohle to objevili v těch 20. letech. Ve 30. roce to měla armáda, takže se tam nedostali. A když to potom opustila před druhou světovou válkou, tak tohle to místo prokopali. Prokopáno tady píšou 19.5.39 a objevili tyhle ty prostory. Vy to tam úplně nevidíte, ale prostě jsou tam zaznamenané kódy, kóty. Kóty těch jednotlivých prostor. Takže tady máte třeba 42 metrů, 31 metrů, 30 metrů. A největší záměr, který tady je, jo, obrovského podzemního jezera, který tam popisuje, 128 metrů, přátelé. To, pokud by existovalo, tak je největší, možná bych řekl, krasový jezero v Evropě. Určitě by to byla největší krasová prostora na území České republiky. Jenomže došlo k tomu, že když to zabrali potom, ještě jsem zapomněl říct, že to zabrali Němci za druhé světové války, že tam měli továrnu na letecké součástky,
tak oni spoustu těch propastí zaházeli a zabetonovali. Takže od té doby ten Urbánek už s tím Polákem už byli starší, tak už se tam nevrátili. Další badatelé ještě v 50. letech se to snažili najít, tyhle ty prostory, ale nenašli je, takže se neví přesně, kdo to je. Tady ještě jednou vidět ta mapa, jak to vypadá, takže zase tady prostě jsou nějaký sestup dolů, podzemní tok. Tady je zase vidět, že teče nějaký tratí od podzemní tok a tohle to obrovský jezero. Tady píše 24.6.39, že to objevili. Takže dimenze těch prostor musela být obrovská. No a já když to teďka, tohleto, vlastně to, co zde vidíte, je mapa současného výpustku. Tady máte vlastně ten protiatomový kryt, že jo, tohleto celý. Tady máte prostory další, Babická chodba, kotelna, ještě z druhé světové války, co tam je, tyhle ty prostory, to je Salmův výpustek, což jsou poměrně rozlehlý prostory a velice krásný zachovaný v původním stavu. A oni popisují, že vlastně z Babické chodby, a údajně snad popisují, že někde v tomhle místě, tady byl jako ten sestup dolů. Tak teďka vám ukážu jenom, kdyby to byla skutečně pravda, tady máme ještě je vidět známý podzemní tok zhruba v těch 40 metrech. Takže ono to nějakou logiku má, on ten podzemní tok pokračuje neznámými cestami zde. A tady už vidíte, když se to prolne, jak by to proporcionálně bylo asi velký. On popisuje, že je tam asi 650 metrů nebo 600 metrů prostor. Takže já to vrátím ještě zpátky, tak abyste viděli vlastně, jak to musel být obrovský objev vlastně tenkrát, že vlastně to je jako kdyby polovina tehdy známého výpustku byla takto velká. A ještě tady mám jedno srovnání. Pak, když je skutečně ty rozměry, které oni uvádějí, jsou skutečný, že to bylo skutečně 128 metrů, tak tady máte srovnání té mapy toho Urbánkova výpustku s hlavním domem staré kateřinské jeskyně, který má délku 97 metrů. Tohle ta délka je 97 metrů. Pakliže toto je 128. A tady máte záběr, jak vypadá hlavní dom kateřinské jeskyni. Takže prostě pokud skutečně to byla pravda, tak to byl neuvěřitelný objev. Akorát do dnešní doby bádají tam, když už to opustila armáda, ten kryt, tak už tam od konce 90. let a dodnes se snaží jeskyňáři najít ten vstup do toho Urbánkova výpustku, a to se jim to nepodařilo. Někdo tvrdí, že prostě si to ten Urbánek vymyslel, aby byl zajímavý, jo, prostě, nebo ty badatelé tehdy, těžko říct, kde je pravda. Mně si, že by to byla mystifikace, se mně moc nezdá, protože oni to, ten objev situují do dvou období. Píšou tam, že napřed objevili ve 20. letech sestup na podzemní tok, a potom ve 30. letech objevili ty další části s tím obrovským jezerem. A pokud teda vymysleli takovouhle prostě mystifikaci, tak to byli opravdu borci, protože situovat takovýhle objev a vymyslet si to celý a situovat to do dvou časových etap, jako bych řekl, že je opravdu dobrá mystifikace. Jako otázka je, co je pravda. Nicméně jeskyňáři tam objevili z toho Salmova výpustku v nedávné době obrovskou relativně velkou prostoru, suchou teda, protože to ještě není v té úrovni těch 40 metrů pod horním patrem, ale dá se předpokládat, že tak velký prostory tam skutečně můžou někde být, jo? Protože to byla opravdu velká, a on mě kolega, se kterým jsem, já už jsem si myslel, že jsme v Urbánkovi, prostě, ale ne, prostě byla to jenom slepá velká prostora, velice jako kdyby řekl, vysoká, jo? 20 metrů vysoká, široká, 8 metrů dlouhá, 25 metrů asi, velký objev, ale prostě ten Urbánkov výpustek je dosud znovu neobjevený. A pokud tam existuje, tak si myslím, až se to podaří objevit, tak to bude teda opravdu něco taky. Ještě pár takových zajímavostí, právě ta zaniklá Turoldova jeskyně je nesmírně zajímavá. Jak jsem říkal, jeskyně na Turoldu byla objevena až někdy v 50. letech 20. století, ovšem předtím tam byla popisována už od Hertoda Stockinfeldu, který napsal publikaci Podzemní bič Moravy a popisuje Macochu, popisuje Sloupský jeskyně, teďka si nespomenu, myslím, že Hranickou propast popisuje, vlastně na celé Moravě v rukopisu z roku 1663 popisuje vlastně řadu jeskyní a popisuje právě Turoldovu jeskyni, že se v ní nacházely kosti, že tam byly propasti, ovšem bohužel tu jeskyni po celá staletí nikdo odborně neprozkoumával. Až se tam začalo v druhé polovině 19. století těžit vápenec a celá jeskyně zanikla. Takže než jí stačil někdo odborně prozkoumat a ty kosti vytáhat ven, tak vlastně se o ní nevědělo nic.
jaký měla rozsah, jak byla velká, musely to být určitě desítky metrů chodeb a muselo to být právě zajímavý i z toho archeologického, paleontologického hlediska. Nicméně lom potom se těžba skončila někdy ve 30. letech a jeskyňáři potom objevili vlastně v 50. letech její přirozené pokračování. No a teď samozřejmě podobných zapomenutých jeskyní nebo zaniklých jeskyní na Moravě je spousty. Velice zajímavá je, samozřejmě řada z nich může být také mystifikace, nebo si někdo něco přibarvil. Řekl si, že prostupovali jsme třeba stovky metrů a ona třeba ta jeskyně má délku jenom třeba 10 nebo 20. Jako, to je taky možný. Ovšem zajímavá je jedna jeskyně, která se nachází právě v tom cípu ve Slezsku, na cípu u hranice s Polskem, v Vrchlebských horách, a Vladimír Panoš, který byl opravdu velkým odborníkem a nelze předpokládat, že by si něco vymyslel, tak v roce 55 v jedné publikaci uvádí, že na pravém břehu potoka mezi Zálezím a Javorníkem, kde se nacházejí čučky mramorů, ve kterých bylo evidováno, třeba i dnes evidováno několik jeskyní, takže našel sestupnou nějakou chodbu 70 metrů dlouhou, která se v hloubce 40 metrů ustila do menšího domu s krápníkovou výzdobou. Toto je velice zajímavé, jako Panoš si to určitě nevymyslel, ale pak už se, jako prostě pak potom už začal bádat jinde a už se tam nikdo nevrátil a v současné době opravdu neví nikdo kde se ta jeskyně nachází. A bylo by s tím nesmírně zajímavé ji jako kdyby znovu objevit a prozkoumat dál a vůbec ten charakter, protože opravdu se o tom zmiňuje jenom takovýmhle krátkým odstavcem. A prostě ještě do hloubky 40 metrů, to taky není málo, že jo. Na samozřejmě Moravském krasu je to něco jiného, že jo, tam máte prostě 100 metrových propastí, jako kdyby nebo v řádově desítkách metrů propastí hodně, ale v takovým úzkým, jako kdyby čočce, mramoru, jako takovýhle objekt je skutečně, bych řekl, velice zajímavý a já se vždycky chystám každý rok, až budou velký mrazy, že se do toho údolí tam půjdu podívat, protože samozřejmě jeskyní systémy se na povrchu v zimě v mrazech projevují, takže vlastně vystupuje teplý vzduch, buď roztápí sníh, anebo se tvoří krystaly jinovatky v místě, kde vlastně ten teplý vzduch třeba 8-10 stupňů naráží na těch minus 15, že jo? Takže vlastně pomocí tohoto jevu byla objevena řada jeskyní, nejenom v Moravském krasu. Takže se říká, že se vždycky chystám, ale zatím se, a že třeba by se to někde projevilo na povrchu, ale zatím prostě jsem se k tomu nějakým způsobem nedostal. Je tam známo akorát Zálesí, což je vlastně pokračování té vápencové čočky, jsou rohlovitý kanály řádově v délkách pár desítek metrů asi, který mají tento charakter, ale nějaká sestupná chodba vedoucí do hloubky 40 metrů, dlouhá 70 metrů s domem a krápníkovou výzdobou, tam teďka otevřená a známa nikde není. A takových jeskyní skutečně na Moravě zapomenutých a zaniklých je mnohem víc, řada z nich, které zaniklo tou těžbou vápenců a mramoru, a řada z nich je skutečně, že se o ní jenom hovořilo a v současné době se neví, kde je vchod. Takže tohleto vlastně by byly takový, bych řekl, nejzajímavější i trošku záhadný, jako kdyby jevy, co se týkající se jeskyní na území Moravy, ale velice rád bych se s vámi podělil ještě o výzkumech a výsledcích, velice unikátních výsledcích výzkumů archeologických a epigrafických, které probíhají od roku 2016, které skutečně přinesly opravdu významné objevy. Kateřinská jeskyně byla známá, ta stará část s tím obrovským domem, jak jste viděli před chvílí ten záběr, byla známá od nepaměti a vlastně v portálu jeskyně byly objeveny doklady neolitického osídlení, pozdně neolitického osídlení, staré zhruba 6 až 8 tisíc let. V tom portálu už bádal Wankel v polovině 19. století, objevil tam pozůstatky ohniš, nějaký kamenný kostěný nástroje a také vlastně keramiku, takzvanou lineární keramiku pravěkou, která je charakteristická různými čarami a křivkami, která je právě charakteristická pro to období pozdního neolitu, toho stáří zhruba 7 tisíc let. Ale ve vnitřních prostorách kateřinské jeskyně nikdo nikdy nebádal. Pouze v tom portálu té jeskyně. Také to bylo dáno tím, že vlastně jeskyně byla krátce po objevu nové kateřinské jeskyně zpřístupněná veřejnosti, takže vlastně samozřejmě ten prostě už se třeba tím nikdo nezabýval, přestože třeba v jeskyni bylo nalezeno řada kostí pleistocenních zvířat, především kostí jeskyních medvědů. A
My už dlouhou dobu spolupracujeme s velkým odborníkem, řekněme, jeskyní archeologii, nejenom jeskyní, ale i hlavně jeskyní archeologii, doktorem Martinem Golcem, který působí hlavně teda v oblasti Býčí skály, ale samozřejmě proskoumává nebo podílí se na výzkumech a poznávání řady archeologických lokalit v Evropě. A tehdy jsme nějak se jakoby sesedli, nebo jsme měli takovou konzultaci další, a on hovořil o tom, že na Slovensku je třeba Ardovská jeskyně nebo jeskyně Domica, v jejím portálu bylo nalezeno osídlení z pozdního neolitu. A oni našli ve vnitřních částech jeskyně uhlíkové čáry, které odatovali, ty Slováci už, někdy v roce 2007, a zjistili, že vlastně tím stářím korespondují s těmi nálezy. Skutečně jsou to pravěké krezebné stopy uhlíkové, i když třeba spíš jako abstraktní nic nezobrazují, tak skutečně třeba v Ardovské jeskyni nebo v Domici lidé měli sídliště v portálu jeskyně, ale za nějakými rituálními účely vstupovali do jeskyně, považovali za svatyni a na stěnách tam zanechávali nějaké krezebné stopy, opakovali navštěvování. A Martin mě říkal, že prostě proč by to nemohlo být v Moravském krasu, jednak je to nedaleko, jednak podobný třeba kresby byly zjištěny v jeskyních Slovinska, Maďarska, Rakouska, tak proč by to nemělo být v Moravském krasu? A říkal navíc takovou jednu skutečnost, že řada těch jakoby kresebných stop je hodně podobných z různých jeskyní, právě z toho pozdního neolitu, a říká, prostě stará kateřinská jeskyně byla známa v nepaměti, navštěvovaná v dobách romantismu, protože tam jsou všude nápisy, letopočty už z 18. století. Tak zkusím, že bychom se tam zkusili v té jeskyni podívat, jestli tam nejsou nějaký uhlíkový čáry. Samozřejmě člověk kolem toho chodí, já to prostě tam pracuju 30 let, že jo, dělám tam měření, fotím tam, že jo, tak prostě kolem toho člověk jde, ale prostě v tomhle kontextu si toho nevšimne, jakože že je tam nějaká čára, tady je zase uhlíkem namalovaný nějaký iniciál S, no tak dobrý, že jo, jako, ale prostě začali jsme ohledávat ty stěny té staré kateřinské jeskyně a skutečně jsme nalezli prostě podobné útvary, které byly třeba nalezeny na tom Slovensku, a už v roce 2016 některé jsme už nechali k dataci, radiouhlíkové dataci. Ty první jakoby nevyšly do toho období, ale v té další sérii odběru těch vzorků se skutečně prokázalo, že stáří zhruba kolem 6, ty první tři, které byly nalezeny zhruba 6300 let, což přesně zapadá do toho neolitického, pozdně neolitického lengielského osídlení vlastně jako kdyby toho portálu kateřinské jeskyni. Tím se staly nejstaršími jeskyními kresebnými stopami na území České republiky, už ty první datovaný, protože do té doby byla nejstarší z Býčí skály, ovšem to nebyl neolit, to byl eneolit, teď doba měděná, stará zhruba 5200 let a je to taková mřížkovaná kresba, hodně se také o tom psalo, ale tyhle ty jsou prokazatelně starší. Tady můžeme vidět vlastně vůbec nejstarší, jako kdyby ty krezební stopy, které zde vidíme na útvaru v tom hlavním domu kateřinské jeskyně, mozek, nazvali jsme ho podle tvaru mozek, a ty jsou dokonce staré zhruba 7200 let, podle těch radiouhlíkových datací. A celá ta historie vlastně je zaznamenaná zde. Máme už celkem 13 pravěkých krezeb. Oni to nejsou jenom, řekněme, neolitický nebo třeba z doby bronzové, ale jsou tam i z období Hallstattu. A to je vlastně tahleta kresba a tahleta kresba. Tyhle ty jsou staré zhruba 2800 let, což je, jedna se nachází zde v tomhletom místě a druhá se nachází někde, jo, takhle jednička, ano. To období Hallstattu je právě zajímavé tím, že byl z tohohle období objeven ten obrovský nález v té Býčí skále. Původně, že to byl nějaký rituální pohřeb nějakého hallstattského velmože, ve skutečnosti to interpretují archeologové, takže tam bylo normální sídliště, jeskyně fungovalo jako pohřebiště, sídliště a svatyně za nás. Takže vlastně to období zhruba před těmi 2800 lety, kde už třeba jinde byl novou, dá se říct, starověk, tak tady pořád byl, prostě ten Hallstatt je pořád brán jako pravěk. To je úplně ta poslední fáze pravěku tady v téhleté části Evropy. Tak vlastně máme celkem 13 už pravěkých kresb, včetně těch hallstattských. První tři byly objeveny, tyhle ty dvě, tady v ledové chodbě a tahle ta ve zejmené chodbě.
v těch místech. Jejich stáří zhruba 6300 let a když jsme potom začali odebírat další vzorky z různých částí jeskyně, i z té třeba odlehlé části ledové chodby, tak prostě jich bylo nalezeno už kompletně 13. Je tam několik dalších objektů, které jsme dali i datacím, ale samozřejmě při tom citlivém odběru toho uhlíku, který pak se podrobuje té analýze, se pokaždý nepodaří jako zajistit takové množství, aby ta analýza byla přesná. Jo? Ono je to tak vždycky na hraně. Ono tam má být 5 mg asi toho čistého uhlíku musí být, a ne pokaždé se to podaří, ale předpokládáme, že by mohlo být i kolem 20 jako kdyby z těch dalších objektů, které jsme tam nalezli a nepodařilo se je datovat. Takže skutečně prostě po celé té staré části Kateřinské jeskyně, protože zatím tím místem navazuje nová Kateřinská jeskyně, tak vidíte, že v celé té části Kateřinské jeskyně ty objekty jsou, ty krezemné objekty, to znamená, je prokazatelně jasný, že ty populace těch pravěkých lidí, ať už to bylo v neolitu nebo v mladších obdobích, museli opakovaně vstupovat do jeskyně. Jako stálý sídliště to mít nemohli, protože je to samozřejmě tady tato chodba byla nižší než je dnes, tam skutečně s těmi loučemi museli chodit přikrčeně, takže vlastně celá tato část je totálně jako úplně tmě, takže pokud by tam měli mít sídliště a být tam pořád, tak by tam museli pořád svítit, že jo, a to samozřejmě bylo technicky, bych řekl, i nemožné, takže oni měli skutečně to sídliště hlavní měli zde a sem opakovaně vstupovali za nějakými účely rituálními, pravděpodobně jeskyně, protože ono je to velice zajímavé, já jsem tam měl několik specializovaných prohlídek právě ohledně té archeologie v Kateřinské jeskyni a je strašně třeba zajímavý vzít si třeba tři svíčky, zapálit si svíčky a v tom hlavním domu jenom při těch svíčkách, v tom prostoře být, tam nevidíte prakticky nic. Tak když si dovedete si představit, ty pravěcí lidé prostě neznalí přírodních jevů, vstoupili do té prostory a měli tu louči, která je navíc ještě tím ohněm oslňovala, že prakticky neví, stropy a protější stěny vůbec neviděli, takže oni podle mě chodili podél stěn a tím způsobem se orientovali. Jedna z variant je ta, že část těch značek nebo těch krezebních stop mohly být nějaké orientační značky. Nicméně jsou tady tyhle ty útvary, který trošičku vzdáleně by mohly připomínat lidské postavy. Její stáří je zhruba taky těch 5100 až 6400 let. A podobné útvary byly nalezeny ve slovinské jeskyni Bestažovca a tam oni to skutečně interpretovali, že to jsou jakoby postavy pravěký, nebo prostě kresby, pravěké kresby postav. A je to velice podobný. Jako kdyby. Takže otázka je, jestli skutečně některé ty kresební stopy něco bližšího neznázorní. Vzhledem k tomu, že vlastně bych řekl, že to byl docela, dá se říct, převratný objev vlastně nejstarších jeskyní krezebních stop na území České republiky a v takovém počtu, tak se archeologům právě pod vedením Martina Golce a v současné době Ivany Vostrovské z Univerzity Palackého v Olomouci podařilo prosadit už v roce 2022 výzkumný projekt archeologický, protože ono to není tak, v dnešní době to nefunguje, takže si vezmete nářadí a lopatičku a jdete si kopat do jeskyně. Samozřejmě to musí schválit řada institucí. Samozřejmě správa Cháka Oboravský kras, protože je to i vlastně lokalita, kterou máme ve správě jako správa jeskyní, tak samozřejmě ten souhlas tomu musíme dát my. Ale řekl bych, že takovým největší překážkou pro archeologii bývá archeologický ústav, který schvaluje každý archeologický výzkum, každý kopnutí do země. Prostě musí schválit archeologický ústav a musí tomu být pádný důvod. A naštěstí ty nejstarší jeskyní kresby tím pádným důvodem byly, navíc to podepisoval můj kamarád Lumír Poláček, což je náš dlouholetý rodinný přítel naší rodiny, takže to je samozřejmě člověk, který určitě by nezamezil jen tak nějaký výzkum. On jistě pochopil, že je to velice smysl, že by to mohlo být i přínosné. Přínosné to skutečně bylo, takže v letech 2022-2023 proběhl vždycky týdenní výzkum ve vnitřních částech Kateřinské jeskyně v blízkosti těch krezeb, což vlastně do té doby nikdo odborně takto nedělal. Samozřejmě tam byly různý, protože to bylo známý od středověku, už od 13. století se o tom protože tam byly sídla, ať už to byl Skalní hrad Vrtišské jeskyně nebo hrad Blancek, tak se dalo předpokládat, že třeba za 30 leté války tam mohli v Kateřinské jeskyni ukrývat poklad před Švédama, že jo?
Takže určitě tam těch amatérských archeologů, kteří tam spíš hledali poklad než nějaký doklady z pravěku, tak tam bylo víc, ale první odborný výzkum archeologické vykopávky ve vnitřních částech Kateřinské jeskyně proběhl až roku 2022. A probíhal právě v ledové chodbě a v bezejmenné chodbě. Můžeme vidět zde, že když se udělala první sonda v ledové chodbě, že tady vidíme nějakou železnou konstrukci, takže se vyhodnotilo vlastně, že ty sedimenty, kterých se začalo kopat v té ledové chodbě, nejsou původní. Toto je nějaký starý uzemnění z prvního přístupnění a elektrifikace. Byly tam pouze překopané kosti jeskyních, převážně jeskyních medvědů. Takže žádná archeologie v místech ledové chodby, kde vlastně je největší kumulace vlastně těch pravěkých kreseb, se zatím nepodařilo. Ovšem bezejmenná chodba, akorát teda vidíme, že když už se člověk dostal na původní vrstvy, že tam skutečně byly uchovány už prostě třeba tady krásná čelist jeskynního medvěda. Takže samozřejmě toho osteologického materiálu tam bylo hodně, ať už v té nejnižších úrovních na původním místě, anebo překopaných v těch vrchních vrstvách. Ale jinak samozřejmě nic dalšího tam nebylo. Ovšem v bezejmenné chodbě to už v tom prvním roce byly učiněny první, řekl, unikátní nálezy. V prvé řadě se tam podařilo nalézt jednak pravěkou keramiku, což můžeme vidět zde, úlomky. Ovšem zajímavé je, že to nekoresponduje s neolitem nebo lengielem, ale je to doba bronzová, to znamená stáří nějakých 3 500 let, což je zajímavé. Že vlastně tato keramika se tam dochová, to znamená, máme tady kresby staré 5200 až 7200 let a zároveň tam máme kresby z Hallstattu starých 2800 let, ale i v tom období té doby bronzové, tam máme vlastně doklad, jako kdyby tento vlastně archeologických nálezů, takže vlastně ta Kateřinská jeskyně byla skutečně navštěvovaná prakticky po celý období od těch nejstarších dokladů. To znamená, tohle je další střípek do mozaiky, že vlastně ve vnitřních částech jeskyně nejsou kresby z období doby bronzové, ale jsou tam střepy z doby bronzové. Žádný střepy z té lineární keramiky, které byly nalezeny v tom vstupu, to znamená toho pozdního neolitu, v těch archeologických sondách nalezeny nebyly. Krom toho tam byla nalezena teda jakoby středověká keramika, ovšem největším překvapením bylo napředně dones Martin Golec, že má nějakou minci, a vypadalo to takhle. Já vůbec nevím, co to je, nic na tom nevidím. No a načež potom přichází znovu s dalším tímhletím a našel tam, nebo přinesl mě tohle, nebo pár těch plíšků, což už je jasný doklad z toho, že se tam stříhaly mince a že se jednalo vlastně o středověku penězokazeckou dílnu, což vlastně dokládají ty střížky, což jsou nepovedené mince. A vlastně zbytky těch plechů, ze kterých se to vystříhávalo, což je vlastně jeskyní penězokazecká dílna vůbec první na území Moravského krasu a myslím, že třetí nebo čtvrtá na území vůbec České republiky. Jakoby jedna, myslím, že ze Šipky je známá, něco je z Prachovských skal, jako kdyby z těch pseudokrasových jeskyní a samozřejmě ta nejznámější je skloně pruských jeskyní v té mincovně, která byla také dlouho ukryta, ta je ze starší doby, z dob husických někdy. A byla objevena vlastně až po objevu koně pruských jeskyní v 50. letech. Ovšem, tohle to, co se dívali numizmatici středověky, tak říkali, že to by mohlo být, já nevím, přelom 15. a 16. století asi. Jo, to znamená, husiti ty jsou, že jo, to je 1420, jo, řekněme, a tak znamená 1490 až 1500 něco by mohly být, takže trošičku pozdější, ale penězokazecká dílna. No a to vlastně bylo, to bylo vlastně nalezeno v tom prvním roce, ovšem ten druhý rok nám přinesl mnohem větší materiál, mnohem řekl bych ucelenější materiál. Tohle to je opět nález z bezejmenné chodby, tady máme nálezový stav a tady máme, jak to vypadá, a to jsou skutečně celý, já bych skoro řekl, A4 plechy z vytříhaných mincí, prostě jako v takovémhle rozsahu to penězokazectví tam prostě probíhalo, což je skutečně i pro ten Moravský kras novou a unikál. Ovšem, archeologické nálezy přinesly další opravdu překvapivý nálezy, s některými si dokonce
archeologové nevědí rady, jednak jsou to teda opracované nástroje, zatím nedotovaný, říkají, že něco by mohl být paleolit i, ale v každém případě určitě mladší než neolit to asi nebude. Tady máme další. Ovšem z těch opracovaných nástrojů drásadel, nebo tohle byla tato šipka, která je ze skandinávského rohovce. To znamená světlýho skandinávského rohovce, to znamená a taky nevědí, ještě to nemají odatovaný, řekli, že i paleolit by to mohl být, to znamená stáří nějakých 10-12 tisíc let, těžko říci. Ovšem zajímavé je ten materiál, že jo, prostě, že ta Morava, vůbec ta část Moravy byla určitě křižovatkou různých migračních cest. To znamená, jednak, že se třeba v Žitného jeskyně Moravským krasu byly objeveny z křišťálů, co jsou paleolitický, jako kdyby nějaký opracovaný nástroje, což je z Alp, že jo, jako se to dostalo sem. No a tady máme vlastně Skandinávii, že jo, to znamená, že nějakým způsobem ten materiál musel už v tomto období putovat vlastně přes tu oblast Moravy. A řekl bych, největší záhadou a vůbec takovým šokem byl nález dvou úlomků keramické, ne, na kamenech destiček z Břídlice. Archeolog, který to našel, tak to musel jít rozchodit, říkal to, jako, abych já tady našel prostě jako kámen s rytinou, to prostě se stává jednou za život. No a prostě když to začali identifikovat, tak se do toho mísí Mezopotámie, protože tohle to je vyobrazení jako podobný vlastně procesí chetických bohů z Hattusaše, jako který tam je ve skalním reliefu. A tohle to už je opravdu velice šokující, jak se to tam vůbec dostalo. Ono totiž ještě jedna věc, už dlouhá desetiletí, možná i staletí, protože Hattusaše, nevím teda, teď si neuvědomuji, kdy byla, ale staletí samozřejmě ne, ale desetiletí určitě je známa, kdy tohle bylo objevené v tom Turecku, tak oni samozřejmě tam začali vytvářet ty místní lidi různý suvenýry. Že tam sami si vyjeli prostě podle toho, že to a ty tam třeba seženete, když tam jdete, jako, tak vám tam nabízejí prostě jako kdyby takovýhle rádoby artefakty, jako. Takže archeologové nevylučují i možnost, že by to mohl být úlomek prostě nějakého tohoto suvenýru, který není původní, jako. Ovšem divný na tom je to, že to bylo v původní vrstvě, prostě staré, prostě opravdu mohla být stará třeba od toho středověku až do toho neolitu prostě, jako, no, což je strašně divný, že by se tam takovejhle nález jako novodobej do tohohle dostal. Takže prostě tohle je otazník, ze kterým si lámají archeologové rady a hlavy a budou si lámat ještě asi další dobu, no, protože tohle je opravdu. Ovšem, nelze skutečně vyloučit, že prostě ten tok těch lidí nebo materiálů po těch obchodních stezkách i v tom pravěku, protože víte co, no, Hattusaš a Chetité, to je nevím, třeba stáří 3-4 tisíce let, jenomže to už není pravěk, to už je, dá se říct, starověk, protože to už byla tyhle ty civilizace Šumérové, že jo, a tohleto to už bylo, to už nelze, to už byly komunity lidí, jakoby, to byla civilizace, kdežto zatímco v té Hattusaši byl starověk, už vlastně na vysoké úrovni, tak tady byl ještě hluboký, prostě ta životní úroveň tady byla úplně jiná. To znamená, kdyby tohle to bylo stáří někdy z doby bronzové, tak samozřejmě a nějaký ten tok těch lidí nebo toho materiálu tady fungoval, tak je pravděpodobný, že by to mohlo být autentický, ale ukáže další výzkum, samozřejmě nelze to datovat nijak, protože samozřejmě je to úlomek nějaké Břidlice a ten je starý třeba několik stovek milionů let, jako ta hornina, ale ten artefakt v tom, jako určitě, jak je to, jakoby opravdu odatovat, to je skutečně jakoby to jakoukoliv metodou nemožné. Samozřejmě odatovat hornina se může, ale nemůže se odatovat to, kdy to vzniklo. Takže tohle je věc. Máme vynikající zprávu tu, že paní kolegyně Vostrovská Ivana, která vedla ten výzkum v roce 2023, tak zažádala na pokračování toho archeologického výzkumu v Kateřinské jeskyni a bude pokračovat i v letošním roce, dokonce dvojnásobné délce.
14, 2 týdny bude probíhat a nebude probíhat jenom v těch lokalitách, které jsou, ale zkusí otevřít i další dvě sondy u dalších lokalit, míst s původními sedimenty, kde jsou ty pravěký kresby. Takže věřím, že se máme na co těšit. Sledujte tedy novinové články nebo internet, kde samozřejmě budou ty výsledky toho výzkumu letošního bude určitě publikován. Takže doufám, že že skutečně ty skryté tajemství té kateřinské jeskyně jsou a že se podaří je částečně odkrývat. No a ještě, jo, takže archeolog píší, jak jsem sdělil, bude pokračovat v tomto roce. Krom toho teda, že se zabývám výzkumem a dokumentací jeskyní v rámci své práce, tak samozřejmě dle možností časových a dalších možností samostatně prostě jezdím do různých oblastí, třeba v Evropě. Byl jsem už v dřívějších dobách na několika expedicích a před zhruba 10 až 12 lety jsem jezdil do Rumunska, do jedné velice unikátní jeskyně, která je unikátní stejně jako třeba Hranická propast, jmenuje se Movile, ta jeskyně. A byla strašně dlouhou dobu izolovaná od povrchu a podíleli na jejím vzniku, přesně řečeno na jejich výplních, se podíleli také hydrotermální procesy, ovšem ne takového typu, jako jsou v Hranickém krasu, ale je to na bázi síry. Takže vlastně do jeskyně se dostali jako kdyby sírny minerály a vzhledem k tomu, že tam vlastně v té jeskyni, která byla dřív jako třeba před 4-5 miliony let přístupná z povrchu, tak se dostali organismy bezobratlých živočichů, který vlastně v tomto prostředí se dále vyvíjeli právě takovýhle strašně dlouhý období, tak tam vznikly obrovské populace specifických živočichů, troglobiontních, totálně slepých, které mají potravní řetězec právě na bázi síry a sírných bakterií. Oni to objevili někdy geologové v roce 1985 při geologickém průzkumu v Mangálii. Narazili na tyhle dutiny, zjistili, no tak jeskyně dlouhá 120 metrů, nic moc, žádná krápníková výzdoba tam není. A když tam pustili potom specialisty, tak zjistili, že je tam strašně zajímavý populace dosud neznámých druhů bezobratlých živočichů. Já jsem tedy měl to štěstí, že jsem tam měl asi na 4 expedicích, jsem tam fotografoval s kolegyní, která se zabývá mikroskopickými houbami. Nastáhnou. A měl jsem teda možnost tam fotografovat a v letošním roce vypadá, že ten projekt byl prodlužen, protože se tam několik let nebylo, tak je tam taková malá, řekl, pozvánka, kdyby náhodou jsme se tady s paní kolegyní domluvili a třeba v příštím roce potom udělali třeba zase přednášku na tohleto téma, takže je to nesmírně zajímavý, tady můžeme vidět třeba slepou znakoplavku, plachet nad tu slepou, a říkám, 29 nových druhů bezobratlých živočichů tam bylo popsaných, jo, takže prostě ten svět podzemí je nesmírně zajímavý v mnoha, bych řekl, z mnoha aspektů a z mnoha vědních odborů jako pokud budu moc, tak budu se účastnit podobných akcí, pokud to bude v mých silách, protože je to nesmírně inspirující vlastně podílet se na takovýto výzkumek. Takže tohle by bylo ode mě vše, já vám moc děkuji za pozornost a těším se někdy zase na viděnou a samozřejmě jsem vám teďka k dispozici, řekněme, k nějakým dotazům nebo diskuzí besedě. Ano, paní, ano. Hranické propasti, tak tam byly odstíny modré. Znamená to, že je vespod teplejí? Oni teďka nějak ten výzkum těch vod tam dělali, podle mě, teďka, já vám to teďka úplně přesně neřeknu, ale určitě ten rozdíl, jako kdyby v té teplotě tam je samozřejmě na povrchu, za normálních okolností máte takzvanou tu anomálii vody, kdy vlastně, když máte venku 20 stupňů tu vodu, tak u dna je, myslím, že 4 stupně nebo kolik, jako jo, v nějakých větších těch vodních sloupcích. A naopak zimě, když máte minus 10, tak zase dole je. Takže za normálních okolností by tam měla být ta voda, řekněme, kolem těch 4 stupňů. Ovšem vzhledem k tomu, že vlastně se na tom podílejí ty hydrotermální procesy, já mám pocit, že je to kolem 10 možná, kolem 10-12 stupňů, že to pardon. Ale teď opravdu přesně nevím, jak to je. Vím, že ten hydrologický průzkum tam probíhal a probíhá, že se brali vzorky vod prostě, jo, jaký je jejich chemismus
ale určitě je ta voda teplejší než za normálních okolností. Ale mám pocit, že je to možná kolem 10-12 stupňů, že by to mohlo být tak. Ještě se můžu do toho zapojit, tak hranice propast je zvláštní tím, že se týká teploty vody, že tam jsou v určitých místech takzvané teplé výběry, ale pokud se týká hladiny těch, té vody, tak neplatí to, že by to bylo odspodu nejteplejší, ale ta voda je nejteplejší v těch místech výběrů, kde se tam z nějakých pukliny proniká ta voda nasycená oxidem uhličitým a dá se říct s tou kyselkou. A postupně se to mísí, takže neplatí obecně, že čím níže ta voda, že je to teplejší, ale platí tam to, že jsou tam výběry teplých vod, které se postupně mísí s tou další vodou, která proniká rozdílem ze spoda a vytváří se tam různé vrstvy. Je tak moc děkuji za doplnění, ale určitě teplejší než ve normálních okolnostech celkově. Tady ještě dodal té hranické propasti, tady byla na té mapce viditelná stav výzkumu, které prováděli Poláci z Trnavské, ta firma Graal Marine, takže tam byl ten nejnižší bod pod hladinou 404 metrů, ale jeskynáři z hranické krasu se přesunuli ke spolupráci s maďarskými konstruktéry a myslím, že před rokem nebo před dvěma tam spustili dalšího podvodního robota a ten tam se zastavil na kotě 450 metrů, takže tam ta hloubka, celková hloubka propastě už něco přes 500 metrů. Ten robot tam byl hlavně kvůli tomu, aby vytvářel trojrozměrný zaměření té tvaru té propasti, které ukázalo, že to vypadá trochu jinak, než vidět na těch dosadních pláncích. Samozřejmě ta hloubka odpovídá a ty rozměry je celkově prostě taky, ale není to tak zakřivené, jak se to jedlo na těch pláncích, protože ten robot sonarem objevil, že to je spíš sice spíš studna, než zakřivená prostory. Děkuji moc za doplnění, já nestačím taky sledovat vlastně veškeré aktuální události, takže... Já tady můžu ukázat na facebookové stránky těch vyskytnářů 702 a Hranická propast. Mají na facebooku zajímavé videa a můžete si tam podívat na ty aktuální věci. Parádní. A ještě bych se chtěla, zmínila jste se o Strejčkově Lomu, tam jsou nějaké jeskynky. Byly, A teda... U Strejčkova lomu blíže ke Grigovu je jedna jeskynka, to je umělá. Tam se vysní, tam těžily kamínky. Aha, tak možná to byla nějaká krasová dutina, jako kterou teda byla umělá jakoby zvětšená a rozšířená. Ale jinak v tom Strejčkově lomu vím, že ještě v 50. letech jsem četl článek, že vlastně tam byla řada jeskyní, která už byla z velké části odtěžená, ale ještě tam, že tam ještě jsou, ale prostě spíš tam jako ten autor si posteskne, no asi stejně všechny jeskyně zaniknou, protože ta těžba vlastně jako pokračuje dál. Jako, takže jako byly to jeskyně řádově v metrech až desítkách metrů, ale větší to nebylo, ale jako vím, že já jsem tam byl fotit a že už je tam jenom takový jenom torzo, jako kdyby ve skále, že už je to taky skutečně takový výklenek jenom ve skále, jako pozůstatek nějaké té jeskyně. A o té jeskyni, které hovoříte, předpokládám, že asi ano, a pokud říkáte, že tam jako těží, jako že si tam jezdili na kamínky, tak prostě asi byla uměle ještě jako by dotvořena, ale vzhledem tomu, že vlastně se tam těžil, je to vápenec, že jo, taky lze předpokládat, že ty krasové jevy a pukliny tam byly přírodní. Tady to rezervace a jsou tam koní klece. Jo, už je to rezervace, jo, takže se robí tam koní klece. Aby byla to teda hodně navštěvovaný, tak v tom březnu. Promiňte, pane, já mám pocit, že si se neznáme náhodou, ne? A vy teda působíte, Já jsem jeskyňář ze skupiny Aragonit z Prašov a okolí, takže nepotápím se na Hranické propasti, ale samozřejmě jo, jasně. Mám pocit, že možná jsme se někdy jako tak... Určitě, jsme se viděli na Zbrašově a na Spalfou taky. Aha, tak jo. Ono už to ale pár let, tak... Takže prostě zdroje tady má informace aktuální samozřejmě k tomu dění tam a věřím tomu, že prostě to bude pokračovat. Prosím? No, propasti stále nenalezeno a dlouhodobu možná ještě nebude ani.
internetu něco dočetla, že pod Radhoštěm, že jsou tam také nějaké ty chodby a tak nějaké ty... Je to pravda, je tam Kněhyňská propast a další jeskyně, Janošíkovy důry, myslím, tam jsou. A to jsou, nebo ne Janošíkovy, ne? Čertovy díry, jo, já se teďka plete s něčím, ale to jsou, tohle to samozřejmě jsou přírodní jeskyně a propasti, ale nevznikly tím způsobem jako jeskyně, o kterých jsme se bavili, protože ne vodou jako krasové jeskyně, ale jsou to spíš rozsedliny, pukliny, které vznikávají jakoby rozšiřováním těch skalních bloků, protože samozřejmě to jsou nekrasové horniny, že jo, nějaký krystalinní kůl, to je, který vlastně nepodléhá jakoby tomu krasovění tou vodou. To znamená, jsou to pseudokrasové jeskyně a jsou skutečně tam jsou, dokonce, myslím, tak jedna z těch propastí snad 70 metrů nebo kolik má, jakoby, že je to poměrně, jakoby, je jedna z nejhlubších pseudokrasových propastí, jakoby na území České republiky. Takže i tímhle tím způsobem jeskyně vznikají a jsou tam, jakoby, v oblasti toho, těch beskyt. Takže já vám děkuji za pozornost ještě jednou a snad se domluvíme tady s paní kolegyní a dohledně bychom jistě se dozvíte. Děkuji.